jammer dat er taasje per jaakse, jaakse, kookhazim zo mogu, dat is kookhazim nazem, tarifset barakem. Toen is hoe enom nazahra jale, pojiweite, itari ubaraku. Zo slimaatje, dat is niet mogelijk. Pojiweite se, tari. Tari is slimaak u nazem baraku u vchodu. Tak co na to říkáte? No, to už jsou drzí a kopice. No. Tady pěkně. Tady pěkně pochoduje pomalu na procházce. Margita Stevníková. Naschledanou.